Ty jo, to byl jasný offside. Půlmetrový offside. To máš jak na mě. Oni seděj tam! Jo, ti řekni. Jo. No, on je v práci? Oni jsou od rána, já nevím, jak bylo tam bude. Vy trošku. No, právě. A já bol. Lacinu, lacinu, lacinu. Já vím, že to tam dávali, ale on furt běhal dopředu a stejně dával gol. Kolodzaj, běž, kolodzaj. To si